Ahojte drazí přátelé, dneska vás vítám u nového netradičního videa, protože mě oslovil kamarád, že má problém se svým PlayStationem jedničkou a poprosil mě, ať se na to podívám. No tak se mu na to dívám a říkám si, to je ale krásná PlayStation jednička. No, tak koukání jsem splnil a teďka k jádru pudla. Zjistil jsem, že tato konzole nenačítá hry. Nebo aspoň tak to znělo zadání. Můžeme se teďka vyzkoušet a ověřit. Tato herní konzole je hacknutá, to znamená, že je čipovaná a měla by umět přehrávat vypalované hry. A všechno by mělo mít zapojené. Otevírám, mám tady hru Roll Cage. A zkusíme si to, jestli skutečně se nám to nenačne. Tak. CDčko se točí, to vypadá, že má správnou rychlost. Ano, ale nenačetlo se nám to. Jasně. K těmto situacím dochází z mnoha důvodů, samozřejmě. A já bych tady chtěl ukázat různé způsoby řešení. Netuším, zdali se mi to podaří, jelikož já jsem pouze herní nadšenec a naprostý amatér. Já jsem vlastně člověk, který studoval konzervatoř, takže jsem vlastně naprosto bez školy a vlastně bez vzdělání, ale i tak se troufám pouštět na tuto půdu a na tento tenký led a zkusím vlastně vám poradit, co dělat, pokud vám doma leží PlayStation 1 a nenačítá vám hry, ať už vypalované nebo nevypalované. Záleží na tom, jestli máte teda čipovanou verzi nebo nečipovanou. Tak, vytáhl jsem kabeláž, vytáhnu CDčko, protože potřebujeme se dostat k tomu prvnímu kroku. První krok, který by vám mohl pomoci, je vyčištění samotné čočky, která je nad laserem čtecího zařízení. K tomu vám stačí normálně obyčejné špidlo do ucha. Ideálně nepoužité. Jo? Když to použité, možná ta mastota to dokáže pěkně vyleštit. Já nevím, neskoušel jsem to zatím. A tady, jak vidíte, je ta čočka, kterou stačí pěkně vyšmudlit tím špidlem do ucha. A trošku tak jako i správně nastavit, nasměrovat. Je to taková první záchrana, první možnost, která by mohla teoreticky pomoci. Pokud to nezabere, zkoušíme možnost B, která je slušně hardcoreová. Tak, já jsem to vyšmudlil jako ucho veleryby. Tak, teď to vypadá jako krásné oko nějakého kapra. Viděli jste ty kapří oko, jak se upřímně kouká i po smrti. No, dobře, vracím to zpátky. Tak, kabeláž zapojujeme. Vracím zpátky CDčko, které ale teda, nutno říct, taky není úplně dvakrát čisté. Jsem možná vybral zrovna nejhorší CDčko, které jsem tady měl. Musíme je načíst, by se mělo dát, zkoušel jsem to před chvíli na jiném PlayStationu a šlo to. Tak, startujeme. Uvidíme, jestli jsme byli úspěšní se špidlem do ucha. Načítá se nám to. Ne, špidlo do ucha nám nepomohlo. Dobře, tak jo. V tom případě nám nezbývá, než se na to podívat pěkně zblízka a tu konzoli si mírně rozebrat a čeká nás, přátelé, docela pídí detailní práce. Tak pojďme na to. Tak, PlayStation máme otevřený, tady vidíme hnedka, že je teda pořádně vevnitř zaprášený,
což bychom měli pořádně pěkně vyčistit. A tady první věc, kterou musíme udělat a kterou bychom měli odendat, je vlastně CD-romka, jo, samotná, která je pouze zapojená, tady vidím na dvou místech, tady je takováhle kartička, to stačí jenom vytáhnout jako kreditní kartu. Teďka ta věc, která nás vlastně doopravdy zajímá, se ukrývá právě na tom hnědém pásečku. A je to právě takový zábytek, takový šroubeček, teďka ho tam špatně vidíte, je to trošku rozmazané, který má buď to křížový závit, anebo je podélný. V mém případě je asi spíš takový podélný a tím, že ho budeme utahovat a nebo povolovat, měníme nastavení rychlosti točení CD-romky. Takže pokud se nám podaří najít správné nastavení a najít správnou rychlost točení CD-romky, měla by se nám hra z CDčka v podstatě načíst. Tak, uvidíme, jestli budeme úspěšní, snad ano. Já doporučuji nepouštět se do nějakých velkých akcí a za začátku opravdu otáčet s tím čudlíkem velice, velice po malých kousíčcích. A pak je potřeba hold neustále po každém kroku, po každém utažení či uvolnění to prostě vyzkoušet, zapnout a otestovat, zdali náš pokus byl nebo nebyl úspěšný. A abyste neustále nemuseli zavídat přední víko, aby se vám roztočilo CDčko, tak tadyhle máte v tom otevřeném PlayStationu takovýhle čudlík, který v podstatě právě vám dovolí to CDčko spustit i v takto odhaleném PlayStationu. Takže já vložím CDčko, přidržím čudlík, zapnu a podíváme se, jestli se nám CDčko zapne a jestli se uvede do provozu. Tak, pomohlo nám to? Ne, nebyli jsme tentokrát úspěšní, takže vypínám, vytahuji CDčko a bude potřeba opět zase o kousíček dál pohnout s čočkou. Tak jsme zase kousek posunuli šroubeček a upravili rychlost točení a uvidíme, jestli jsme byli úspěšní. Přichytneme čudlík. Tak, špatně jsem čudlík přichytil, tak budeme muset načíst CDčko ještě jednou. Tak, CDčko se nám načítá, ale nefunguje to. Vidíme, že tady jsem už to trošku přepísknul a CDčko se nám netočí skoro vůbec, takže musíme opět celý proces opakovat s trpělivostí a věřit, že se nám to jednou zdárně podaří. A few moments later. Tak přátelé, tak jsem zpátky a po několika pokusech a nastavování a neustálého šroubení jsme u cíle. Tady si přichytím čudlík, zapínám power on, CDčko se nám točí ve správné rychlosti a haleme se, koukejme se. CDčko se nám načetlo. Jak vidíte, stačí jenom trpělivě posouvat malinkatým závitkem měnit rychlost točení CDčka a výsledek se dostaví sám. Tak, tady máme intro. Výborně. Takže všechno klape, tak jak má.
a my můžeme hrát. Tak drazí přátelé, já jsem velice rád, že se všechno zdárně podařilo a že se nám podařilo uvést PlayStation 1 do provozu a že jsem vás doufám přesvědčil o tom, že byste takovou opravu zvládli i vy sami doma s vašimi PlayStationy. Mějte se krásně, ať vás baví kraftění a opravování konzolí, byť nemáte školu stejně jako já, a ať vás baví hraní, jaké pak s tím. Čau!